Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dovolte, abych se představil, jsem Milan Buričin. A přijel jste s jakou disciplínou? Zpěv, tanec, verše? No, je to taková zvláštní disciplína, je to zpěv a hra na cirkulárku. Vidět je vědět v tomto případě. Dobře. Toto víš, tak to se robí reklama. Přijdeš a máš svoje telefonní číslo. Super. Toto je marketing. Má to vykoumané, to jsou ty zlaté české ručičky. A hlavně, jestli má tam to kolečko dobře upevněné v té cirkulárce. To jestli... Tak to jsou jeho prsty. No, počkej, kam to poletí, ale podle toho... Do mikrofonu, bude... alebo... Jak se to bude točit? Daj mi si ruky pod stůl. No, bude to lepší. Řežu, řežu dříví, nesmí to pejt křívý, nejsem žádnej šťoura, odkopnu kocoura. Solo! Solo! Chápeš? Řežu, řežu polínka, ráda bude maminka. Složím ho u kámen, se zimou je amen. Solo! Solo! Pozor! Řežu, řežu špalíčky, složím je do pětničky. Máma peče kachnu, krásný text. Dám pivo, pak si dáchnu. To je nejhezčí kousek. Máma peče kachnu, dám pivo, pak si dáchnu. Kolik pravdy v tom je? A šmitec. Tam. Solo. To je taký velký, takový vlezný to je, že jo? Je to, to se vám dostane do palice a nejde to ven. Toto je budoucnost českého popu. Toto je největší zábava, jakou jsem je dnešní den viděl. Nič toto neprekoná. Já říkám ano. Solo. Ano. Tak moje ne, by nic nezměnilo. Přelasovaná jako. Jsem přelasovaná. No, tak se nechytá ty, no.